Ahoj, já jsem další Honza, tentokrát už čtvrtej. Honza Kuchař, jméno mé. A jdu vám ukázat, že UX na backend rozhodně patří. A Honzo třetí. Takže já si dovolím na začátek definovat pár pojmů, který budeme potřebovat. První, co je potřeba, tak je, abychom věděli, co to je UX. Ono to bude trošku těžký definovat, protože sami UXáci neví, co to je UX. Ale v podstatě zásadně jde o to, že UXáci se většinou zabývají tím, jak zlepšit použitelnost aplikace. To znamená, hlavně se zjišťují, jak reálně by se ta aplikace mohla používat, co tam ti uživatelé s tím dělají, to znamená zjistí jakýsi reální use casey, který prostě ti lidi mají. Takže to je to, co je UXáci, co by do té aplikace mohli přinést. Další pojem, který bude potřeba, tak je backend, což podle mě je model vaší aplikace, nějaká persistence toho modelu a apíčko toho modelu. Tohle jsou tři věci dohromady. Další věc, co bude potřeba, tak je doména, což je nějaká oblast, v které se ta aplikace pohybuje. Což v našem případě je třeba registrace na kongresy a semináře pro odbornou veřejnost. Je to fakt jako hodně konkrétní věc, třeba prostě pro lékaře, takže v registraci máme třeba číslo člověka v lékařské komoře, prostě je to specifický. A doménový model je naprogramovaný model té vaší domény, to znamená, je tam struktura a chování, které reálně v tom reálném světě existuje a vy, protože chcete automatizovat, tak si vyrobíte zjednodušenou podobu v počítači. Ideálně co nejjednodušší, aby jste na tom strávili co nejméně peněz a zároveň zase dost složitou by to postihovalo ty vaše use casey. Já teďka zkusím ukázat, doufám, že se mi to povede. Takhle ne. Boží. Takhle zase nějak vypadá jako většinou aplikace. Má nějaký uživatele, což je většinou člověk. Ten kouká na nějaký uživatelský rozhraní. To uživatelský rozhraní komunikuje přes nějaký API s nějakým, někde to prostě ukládá ty data a zase zpátky do toho UI se dostávají ty data přes zase nějakým způsobem. Vlastně to, co je mezi tím člověkem a tím UI, tak je v podstatě taky jakýsi rozhraní, že jo? Je to uživatelský rozhraní, když toto je programový rozhraní, ale vlastně ten princip je stejný, akorát jsou ty věci prostě pospojované. A já teďka zkusím ukázat, jak jsou jako rozdělení zodpovědnosti mezi těmi jednotlivými částmi toho systému. Takovým fiktivním příkladu, kdy máme fakt jako hodně jednoduchý obchod, kdy přijímáme objednávky pouze po telefonu. Jediný use case, který máme, tak přijímáme objednávky. A ten obchod založila nějaká paní, která začala sama, takže má prostě úplně jednoduchý systém, kde ona tu objednávku, když ji někdo zavolá, tak jako prostě si vezme, vypíše si ji na papír a někam si ji prostě dá. Takže to v té chvíli, jak si veškerá zodpovědnost na tom člověku. Potom, když to začalo už být víc a začala v tom chtít i vyhledávat, tak zjistila, že potřebuje to nějak sdílet. Tak se rozhodla, a taky aby měl nějakou základní strukturu, tak se rozhodla, že si udělá takový primitivní strukturální model, ten je jako tady. Ta paní ho má prostě u sebe v hlavě a veškerý chování má taky u sebe v hlavě. Na tohle je úplně ideální nástroj, jmenuje se to Microsoft Excel, protože vlastně veškerý chování má ten člověk v hlavě.
Takže není potřeba žádná logika v té aplikaci. To znamená to UI v podstatě je jenom taková trubka do toho úložiště. Já něco značtu, zase to vidím, člověk to nějak přímo manipulací upraví, zase to pošle zpátky. Další. Potom se stalo, že těch objednávek bylo víc a už tam byly potom tři a začalo se jim stávat, že prostě tam ty data byly takový nekonzistentní a podobně, tak se rozhodla, že to dá nějakému programátorovi, který prostě to nějak vymyslí. Byl to nějaký její kamarád a ten prostě se začal ptát na takové ty věci, co jako má ta objednávka. Ta objednávka má nějaké položky a potom zjistila, že zjistil, že ty položky mají nějaký počty kusů a jsou někde na nějakém skladě. A tak on vymyslel nějakou věc, říká se tomu RD diagram, že v podstatě to říká, nějaká věc má nějaký vztah 1:1 třeba, nebo 1:n k něčemu, prostě strukturální model. A ten programátor dal tady do úložiště. A to UI, který vzniklo, tak vypadá v podstatě nějak, nevím, co to neukazuje. Vypadá nějak takhle. Jo? Ono, tím, že ten programátor prostě myslel na to, že ty věci všechny jako nějak prostě jako existují, mají nějaký vztahy, mají nějaký strukturální model, tak přesně takhle došlo k tomu uživatelskému rozhraní. Přece udělání naprosto čehokoliv, já potřebuju vždycky ten řádek vytvořit, upravit, přečíst a smazat, že jo? To je všechno, co potřebuju. Tak prostě na tom udělám takovýhle univerzální rozhraní a z toho postavím celý systém. Tak to on přesně udělal. A ono to nějakou dobu fungovalo, akorát po čase nějak zjistili, že jako to není úplně efektivní, že prostě se jí to špatně používá. A je to složitý, prostě když tam něco uděláte, tak to jako musíte proklikat hodně okem. A tak si pozvala do toho týmu nějakého dalšího človíčka, který je takový jako UXový víc zaměřený, a ten začal zjišťovat vlastně, jaký ty use case tam má, a zjistil, že nejčastější věc, co tam dělá, tak je zapisování objednávky. A to, co se teda stalo, tak on to pěkně zjistil, což je paráda. A tím pádem ten behaviorální model, který tady vznikl, který měla ta paní dotečka v hlavě, a vždycky, když chtěla něco udělat, tak musela poklikat ty správné okýnka, a to znamená vyrobit objednávku, odečíst stav položky na skladě a tak dále. Jo. Tak ten člověk si to zmapoval a vymyslel, že by bylo fajn na tom nějaký UI. Takže se spojil s frontendákem, který to začal vymýšlet, a ten nad tím krásným CRUD API, který tam, nad kterým byl původně postavený to okýnko s tím add, remove a edit, tak postavil něco hezčího, což už jako respektuje ten use case. Je tam prostě nejenom teďka formulář na založení objednávky, kde je všechno, co ta paní potřebuje, je to parádní. A když to odešle, ten formulář, tak se stane to, že to UI pošle 20 požadavků na server postupně a začne vytvářet, vlastně ono jakoby kliká za ní. Ono jakoby to povytváří ty jednotlivé věci. No, upraví to, ty stavové zásoby, založí tu objednávku a podobně. No a to jaksi není úplně ideální, že jo? To se strašně špatně začne vyvíjet. Protože najednou vlastně ten behaviorální model, který měla ta paní v hlavě, tak se dostal do UI, což by mělo být jádro vaší aplikace. Ono je to lepší, než když to má paní v hlavě, většinou, protože se v tom dělá méně chyb, myslím při tom používání, ale strašně špatně se to spravuje. Takže to, k čemu jsem jako došel, tak je fajn, aby ten behaviorální model byl ideálně někde tady takhle, ještě za tím apíčkem, že jo, na straně serveru, to je přesně to, o čem měl Filip ráno workshop, aby ta struktura, model, struktura a chování byly pohromadě. To znamená, aby jsme měli entity, které
umí něco vyrobit, aby jsme měli potom nad tím nějaký high level fasády, který když potom něco řeknu, tak oni jsou schopni prostě udělat spoustu věcí naraz. Čímž pádem potom to apičko nevypadá jako create, read, delete, update, ale už je takový semantický, kdy říká jako založit objednávku a teďka je tam prostě nějaký JSON třeba, který říká jméno té objednávky, všechny položky jsou tam vypsané, kvantity a podobně. A ten server to celý prostě zpracuje a řekne jí, OK, tohle to jako projde nebo tohle to jako neprojde. Čímž pádem, ale to UI, který vymyslel ten UXák, najednou vlastně zase sedí jedna ku jedné s tím apíčkem, což jakoby v té chvíli, kdy se to přesunulo z toho člověka na UI, ten behaviorální model tak jako nefungovalo. Takže tohle to si myslím, že je takový nějaký cílový stav u jako dospělé aplikace, jak by to mělo vypadat. A na druhou stranu jako je fajn si uvědomit, že na začátku, když ta aplikace je nezralá, tak jako není vůbec špatný, když to celý na tom člověku. Microsoft Excel je jako úplně strašně používaná věc, že na spoustu věcí, protože pokud to ten člověk zvládne a chce mít tu zodpovědnost, tak je to fajn. Takhle se ta zodpovědnost kompletně celá na backendu a to UI je nad tím jenom taková vrstvička. My jsme si teda nastavili vlastně hranice, že ta hranice toho modelu je tady a díky tomu to apičko se nám hodně změnilo. Takže já ti chci ukázat, že to apičko je velmi závislý na tom, jak to UI bude vypadat. Pokud budu mít prostě to CRUD API, tak budu mít UI, který podle toho bude vypadat. Budu tam mít ty tlačítka na vyrobení, smazání a podobně, když budu mít apičko po use casech, tak to UI se bude mnohem líp dělat. Protože totiž to, co by se stalo tehdy, pokud ten behaviorální model byl v tom UI, tak vlastně my bychom naimplementovali ten celý model v UI. Tím by se to mohlo jakoby zdublovat. No a mě už nezbývá nic jiného, než se nám zeptat, jak to máte vy. Máte to takhle? Děláte váš behaviorální doménový model v UI-ku. Jsi moc lidí, že? Tak to probereme u piva. Tak díky za pozornost. Nějaký dotaz? Ako by to vypadalo, tato schéma, keby si použil jako apinu GraphQL? Jo, GraphQL je fajn. Já mám pocit, že jak nám řekl... Ta apina odpadala vlastně v té GraphQL je vlastně věc, který nemusí vyzerat ten CRUD úplně rovnako. No, ono jakoby GraphQL takový CRUD na druhou, jo. Ono prostě dává jako větší zodpovědnost na UI, ono ti to říká fajn. Já mám tady sice nějakou strukturu jakoby těch dat a jakoby já dám ještě větší zodpovědnost tomu UI, že říkám fajn, já chci tyhle ty konkrétní data, jakoby tady nějakou prostě strukturu, on to celý dostane to UI, ale když si na tom chce udělat třeba nějakou agregaci nebo tak, tak to dělá zase UI. Takže jakoby ta zodpovědnost je na UI, já si myslím, že jako je lepší a jednodušší mít to na backendu, protože se to jako líp testuje. Máš to jako všechno jako víc pohromadě, dokážeš tam držet to apíčko, dokážeš ho verzovat a to UI se to potom jako bude méně často rozbíjet. Já bych skoro řekl, že to GraphQL spíš svádí k nějakému podobnému modelu, tím, že spíšeš mutace přímo pro ty konkrétní use case. Jo, samozřejmě jde to použít správně, jo? Pokud jakoby, budeš mít ty routy podle use case, tak jako jsi vyhrál, že jo? Prostě potom je to správný a nebudeš tam mít prostě to, že se to UI bude dotazovat na nějakých x pod úrovní a pak nad tím dělat nějaký agregace, prostě ty už ten server to připraví správně a už se to jenom zobrazí. Tak jo, díky. A my si dáme teďka...